P0300 je diagnostický poruchový kód pro detekci náhodného nebo náhodného zapálení více válců. Za těchto okolností přestaňte řídit a okamžitě opravte vozidlo. Znamená to, že u dvou nebo více válců dochází k selhávání. Chcete-li vyřešit problém s chybovým kódem? Podívejte se na toto video a opravte jej za nízkou cenu. Můžete také zanechat komentáře níže? Naši mechanici vám na ně brzy odpoví. Nezapomeňte lajknout a přihlásit se k odběru našeho kanálu. Ještě jednou děkujeme za sledování tohoto videa.